Konci a nám zbývá ještě malá, krátká filmová ukázka, kterou nám naši hráči nadabují. Technik, poprosím, potřebujeme dva muže, že? Dva muže, takže dva muži se připraví na filmový dubbing. A vás poprosím o nějaké dvouslovné téma. Dvouslovné téma od diváků. Jarní prázdniny. Zkusme něco konkrétnějšího. Brinzové halušky. To bude filmová ukázka, hráči neviděli, nevědí, co v té ukázce poběží a musí tam dostat brinzové halušky. Takže se to pojďme Tak možná ani nemusíme hrát. Tak, společně si to odpočítáme, z jednoho diváka 5, 4, 3, 2, 1. Ano. To pak. Tady ho máš. Máš to říkám, že to má akorát růsa. To má to rád. Kolik to stálo, co věče. No, ten musný papír byl vlastně. Co je za to? To mi lidé přijde. Takové jdu to. Zase. Hele, už to dáš, že bude tam dělat. Sám. Jo, prostě sám budu tady nakupovat. Jedině, když to máš koupit, utratíš za to strašný prachy a pak se tam nedá jíst. Jo? Čelde, ty jsi nikdy nebyl na Slovensku. Dobře. Slovensko je nádherná země. Tady jsou brinzové halušky. Halušky z osušky. Johne, jsou to halušky z pravé ovce, co jsem dojil, když ty mojí ovce vlastníma rukama. Dojil jsem je. Ty ani nevíš, jak vypadá. Když jsem chtěl, abys namaloval ovci, víš, tak si namaloval ty šaru. Jo? Když ji držíš, vodrou, zvedru. Chci dělat trojku. Zkreslení, velice toho kreslení. Trojku. A to tam si spočtu. Co je to jít ovci? A ovci, ovce jsem ovce, a to je to, to je ovci, to je to. Tak, já ti je otevřu, co říkáš. Ještě, pána, 7 halušek na 60 korun.